Edgar Allan Poe, von Kempelen a jeho objev. Po velmi přesném a soustavně propracovaném pojednání Aragově a zejména po právě uveřejněné souhrnné stati v Silimanově věstníku, doplněné zevrubným výkladem poručíka Mauryho, nikdo zajisté ode mě neočekává, že si několika s běžnými poznámkami o von Kempelenově objevu troufám toto téma pojednat z hlediska vědeckého. Mám prostě v úmyslu především říct několik slov o von Kempelenově osobnosti. Měl jsem před několika lety tu čest osobně se s ním setkat, protože o vše, co se ho týká, je v této chvíli nesporně velký zájem. A za druhé, se povšechně zamyslet a trochu si zateoretizovat nad výsledky objevu. Snad bude dobře, když k těmto svým letmým postřehům předešlu, že rozhodně popírám to, co se zřejmě všeobecně soudí. Jako obvykle v takovýchto případech jsou to názory přijaté z novin. Totiž, že tento objev, byť bezesporu ohromující, je objevem nepředvídaným. Nahlédneme-li do deníku Sira Humphreyho Davyho. Vydalo nakladatelství Kotl a Monroe v Londýně 150 stran. Zjistíme na stránkách 53 a 52, že tento věhlasný chemik nejenže připadl na dotyčnou myšlenku, ale vpravdě dosáhl nemalého pokroku v témže analytickém procesu, který nyní s takovým triumfem dovršil von Kempelen. I nadevší pochybnost, říkám to bez váhání a mohu to případně dokázat, že von Kempelen vděčí tomuto deníku, třebaže se o něm slůvkem nezmiňuje, aspoň za první podnět ke svému vlastnímu výzkumu. Přestože je to četba poněkud odborná, neodpustím si citovat dva výňatky z deníku a připojuji jednu z rovnic Sira Humphreyho. Jelikož nemáme typy uvedených algebraických znaků a deník je možno vyhledat v knihovně Anteneum, vynecháme tedy krátkou pasáž z páně Poova rukopisu. Editor. Přiznávám se, že článek v kurýru, který nyní přetiskují různé noviny a který by rád přisoudil vynález jistému panu Kisamovi z Brunswicku ve státě Maine, mi připadá z několika důvodů podezřelý. I když se v něm netvrdí nic nemožného, nebo zvlášť nepravděpodobného. Nemusím se zabývat podrobnostmi. Moje mínění o článku se vyjádře opírá o jeho styl. Nevyznívá pravdivě. Lidé, kteří líčí fakta, zřídka kdy zdůrazňují, tak jako pan Kissam, časové a místní údaje. Mimochodem, jistě, že pan Kissam učinil zmíněný objev, jak tvrdí, opravdu v uvedené době, totiž před 8 lety. Jak to přijde, že okamžitě nic nepodnikl, aby z něho vytěžil ohromné výhody, které by jemu osobně a nakonec i celému světu přinesl? To přece musel poznat i naprostý omezenec. Nechce se mi uvěřit, že by člověk se zdravým rozumem objevil to, co pan Kissam prý objevil. A přesto si v zápětí počínal jako děcko, jako hňup, což ostatně pan Kissam sám připouští. A vůbec, kdo je to ten pan Kissam? Není celý ten článek v kurýru vymyšlený jen, aby se o něčem povídalo? Co naplat, silně mi připomíná nafouklou kachnu. Podle mého skromného mínění se na něj nedá moc spoléhat. A kdybych ze zkušenosti dobře věděl, jak snadno vědci podlehnou mystifikaci v oblastech nespadajících do jejich okruhu bádání, musel bych se neskonale divit, že tak vynikající chemik, jako je profesor Draper, může s vážnou tváří debatovat o panu Kissamovi, nejmenuje se náhodou Münchhausen, a jeho údajném objevu. Vraťme se však k deníku Sira Humphreyho Davyho. Tento spisek nebyl určen ke zveřejnění, a to ani po autorově smrti, jak si může každý, kdo se jen trochu vyzná v literární praxi, snadno a rychle ověřit na jeho slohu. Tak například přibližně v polovině strany 13 čteme v poznámce o práci s kysličníkem dusičnatým. Za necelé půl minuty, zatímco dýchání pokračovalo, pozvolna mizely a byly vystřídány přirovnatelným k jemnému tlaku na veškeré svalstvo. Že nezmizelo dýchání je zřejmé nejen z kontextu, ale i z množného čísla. Věta měla znít patrně takto. Za necelé půl minuty, zatímco dýchání pokračovalo, tyto pocity pozvolna mizely a byly vystřídány věmem přirovnatelným k jemnému tlaku na veškeré svalstvo.
Desítky podobných míst svědčí o tom, že rukopis, tak neuváženě vydaný, byl jen hrubý náčrt, jen soukromá pisatelova pomůcka. Ostatně myslícímu člověku stačí deník prolistovat, aby mi dal plně za pravdu. O siru Humphrym Davym je známo, že by si nikdy nezadal, nikdy by překotně nevystoupil s nějakou vědeckou novinkou. Nejenže se mu z duše příčilo šarlatánství, ale přímo chorobně se bál budit dojem empirika. A tak, ať by byl sebevíc přesvědčen, že jde správným směrem ve svém bádání, nikdy by nebyl promluvil, dokud by neměl všechno přichystáno k praktické demonstraci. Troufám si tvrdit, že by byl prožíval trpké chvíle před svým skonem, kdyby byl tušil, že jeho přání, aby tento deník, plný nehotových hypotéz, byl spálen, nebude vyhověno. A to se, jak se zdá, stalo. Pravím jeho přání, přestože ani na vteřinu nepochybuji o tom, že tento zápisník zahrnoval do rozličných písemností, které přikázal spálit. Teprve v budoucnu uvidíme, je-li štěstím nebo neštěstím, že plamenům unikl. Úryvky, které jsem citoval, editory vypuštěné, i ty, o kterých se zmiňuji, von Kempelena inspirovaly. A to je naprosto nesporné. Ale opakuji, že se teprve ukáže, zda tento významný objev, a významný je v každém případě, lidstvu prospěje nebo uškodí. Bylo by bláhové pochybovat o tom, že von Kempelena a jeho blízké přátele čeká bohatá žeň. Jistě budou natolik podnikaví, aby včas své zisky realizovali. Patrně skoupí množství domů a pozemků a jiný majetek zaručených hodnot. V krátké zprávě o von Kempelenovi, která vyšla ve zpravodaji a byla od té doby mnohokrát přetištěna, se patrně překladatel odchýlil na několika místech od německého originálu, převzatého. Jak sám uvádí z posledního čísla bratislavské Schnellpost. Chybně si zřejmě vykládá slovíčko Fiele. To se často děje. A lítost. V jeho verzi bude nejspíš německé Leiden, což znamená trpěti, utrpení. A to by celé zprávě dalo naprosto jiný obsah. Toto jsou ovšem většinou pouhé mé dohady. Von Kempelen však nepůsobí ani trochu dojmem mizantropa, ať už má ve skutečnosti sklony jakékoliv. Znali jsme se zcela povrchně a snad ani nejsem oprávněn tvrdit, že ho vůbec znám, avšak setkat se a rozmlouvat s mužem, který se tak velkolepě proslavil nebo v nejbližší době proslaví, není, jak už to dnes na světě chodí, tak docela bez významu. Literární svět o něm velmi zasvěceně mluví jako o bratislavském rodáku. Tuto mylnou informaci má patrně ze zpravodaje. Já však s potěšením a jistotou mohu prohlásit, že se narodil v Utis ve státě New York, třebaže jeho rodiče pocházeli patrně z Bratislavy. Rodina je nějak spřízněná s Melzalem, jehož jméno jsme slýchali v souvislosti s mechanickým šachistou. Pakliže se nemýlíme, šachového robota vynalezl jistý Kempelen, von Kempelen nebo někdo s podobným jménem, poznámka překladatele. Von Kempelen je dosti malý a zavalitý. Má velké, měkké, modré oči, plavé vlasy a licousy, široká, ale sympatická ústa, zdravé zuby a tuším orlý nos. Na jednu nohu mírně napadá. Vystupování má otevřené a celkem je, řekl bych, až nápadně modrý. Neznám člověka, který by vypadal, mluvil a jednal méně mizantropicky než on. Asi před 6 lety jsme bydleli ve stejném hotelu. Earl's Hotel v Provence ve státě Rhode Island a strávili jsme spolu při různých příležitostech celkem asi tak 3 až 4 hodiny. Hovořil ponejvíce jen o běžných denních událostech a nic mi z jeho řeči nenapovídalo, že by se vážně zabýval vědou. Opustil hotel dřív než já a měl namířeno nejprve do New Yorku a odtud do Brém. V tomto městě byl také poprvé zveřejněn jeho velký objev, či lépe řečeno, tam poprvé padlo podezření, že jej učinil. To je asi všechno, co vím z vlastní zkušenosti o von Kempelenovi, dnes muži nesmrtelném, ale myslím, že i těch několik maličkostí může veřejnost zajímat. Je nabíledni, že fantastické pověsti, které o této události kolovaly, jsou většinou čiré výmysly
lze jim přikládat asi tolik víry jako báchorce o Aladinově lampě. A přece je známo, že v takovýchto případech, tak jako v případech kalifornských nálezů zlata, může být pravda podivnější než myšlenka. Následující příběh je však tak spolehlivě ověřen, že jej můžeme bez výhrad přijmout. Von Kempelenovi se za jeho pobytu v Brémách vedlo dost mizerně a je dobře známo, že si musel často všelijak vypomáhat, aby se jakž takž protloukl. Když se provalila padělatelská aféra u firmy Gutmusch a spol., padlo podezření také na něho. Jednak proto, že v Gaspertychově ulici zakoupil rozsáhlé nemovitosti, jednak proto, že při výslechu odmítl vysvětlit, jak přišel k penězům potřebným k této koupi. Posléze ho zatkli, ale když se proti němu nenašlo nic průkazného, opět ho propustili na svobodu. Policie ho však na každém kroku bedlivě střežila a tak také zjistila, že často odchází z domova. Vždy se dává stejným směrem a pokaždé mizí svým slídilům z dohledu poblíž onoho labyrintu úzkých, křivolakých uliček a průchodů, známých v městském žargonu jako Dondergat. Díky ohromné vytrvalosti vypátrali posléze cíl jeho pochůzek. Byla to podkrovní světnička ve starém šestipatrovém domě v ulici zvané Flatsplatz. A když tam z nenadání vtrhli, přistihli ho, jak se jim zdálo, přičinu. Uprostřed padělatelských manipulací. Byl prý tak nesmírně rozčilený, že úředníci o jeho vině vůbec nepochybovali. Spoutali mu ruce a pustili se do prohlídky místnosti, či spíše místností, neboť se ukázalo, že mu patří celá půda. S mansardou, kde ho překvapili, souvisela komůrka, velká asi 10 čtverečních jardů, vybavená chemickým zařízením. Jehož účel se dosud nepodařilo určit. V jednom rohu komory byla malá pícka a v ní na rozpáleném ohništi jakýsi dvojitý tyglík, totiž dva tyglíky spojené rourkou. Jeden z nich byl plný roztaveného olova, to však nedosahovalo až k otvoru rourky u okraje nádoby. V druhém tyglíku vřela neznámá tekutina, která se ve chvíli, kdy policisté vstoupili, prudce vypařovala. Von Kempelen, jakmile prý shledal, že je dopaden, uchopil tyglíky oběma rukama. Měl na nich rukavice, azbestové, jak se později ukázalo, a vylil jejich obsah na dláškovou podlahu. Teprve potom mu nasadili pouta. A než se pustili do dalšího pátrání po místnostech, provedli u něho osobní prohlídku. Nic neobvyklého u něho nenašli, až na papírový balíček v kapse kabátu, který obsahoval, jak se později ukázalo, sloučeninu antimonu a jakousi neznámou látku v poměru přibližně 1:1. Veškeré pokusy neznámou látku analyzovat až dosud selhaly. Není však pochyby, že se to nakonec podaří. Policisté vykročili se zatčeným z komory. Prošli jakýmsi předpokojem, v němž nic podstatného neobjevili a vstoupili do chemikovy ložnice. Tam přehrabali nějaké zásuvky a krabice. Přišli však jen na několik bezvýznamných listin a hrst platných, zlatých a stříbrných mincí. Potom se podívali pod postel a spatřili tam velký, obyčejný kufr bez závěsů, přesky nebo zámku, svíkem jen ledabile jej přikrývajícím. Když se toto zavazadlo pokusili spod postel vytáhnout, nedokázali s ním ani spojenými silami, a byli to třistatní muži, pohnout o jediný coul. To je velmi udivilo. Pak jeden z nich vlezl pod postel, nahlédl do kufru a řekl: není divu, že s ním nemůžeme hnout, vždyť až po okraji napěchovaný nějakou starou mosazí. Vzepřel se teď nohama jako pákou o zeď a vší silou kufr odstrkoval, zatímco jeho druhové všemožně tahali, až se jim přece jen podařilo dosmíkat kufr spod postele na světlo a podívat se pořádně, co v něm je. Ta domnělá mosaz byla v drobných, hladkých kousíčkách. Jejich rozměr se pohyboval mezi hráškem a dolarem. Jejich tvar byl nepravidelný, třebaže víceméně plochý. Celkem se velice podobaly olovu. Když je roztavené, vylejeme na zem a necháme je tam zvolna stuhnout. Nuže, v té chvíli nepojal ani jeden z policistů sebemenší podezření, že by kov mohl být něco jiného než mosas.
Ve snu by je pochopitelně nenapadlo, že by to mohlo být zlato. Tak bujnou fantazii věru neměli. A můžeme si proto představit jejich úžas, když se na zítří po celých brémách rozneslo, že ta hromada mosazy, kterou s takovou prozíravostí dopravili na komisarství, aniž jim stálo za jediný ždibínek strčit do kapsy, je nejen zlato, pravé zlato, ale zlato mnohem čistší, než jakého se používá do mincí. Zlato vpravdě absolutně ryzí, neposkvrněné, bez nejmenší poznatelné příměsy. Není třeba rozvádět to podrobností von Kempelenovo doznání, pokud nějaké bylo, a propuštění, neboť je veřejnost dostatečně zná. Žádný soudný člověk se dnes neopováží pochybovat o tom, že tento muž učinil skutkem, nikoli v doslovném, leč v podstatném smyslu, dávnou vidinu. Zhmotnil chimérický kámen mudrců. Je samozřejmě nezbytné brát plně v úvahy názory Aragovy, ale ani Arago není neomylný. A to, co ve zprávě akademie tvrdí o Vismutu, je lépe přijímat s jistým odstupem. Cum grano salis, jak praví rčení. Je prostě nezvratné, že až do této chvíle všechny analýzy selhaly. A pokud si to von Kempelen nerozmyslí a nenabídne nám klíč k své tolik přetřásané záhadě, je víc než pravděpodobné, že záležitost na léta usne, zůstane in statu quo. Zatím spolehlivě víme jenom to, že ryzí zlato se dá vyrobit podle libosti snadno a rychle z olova, do něhož přimísíme určité další látky, neznámo jaké a v jakém poměru. Množí se ovšem dohady o tom, jaké bezprostřední i vzdálené důsledky může mít tento objev. Objev, který si jen trochu myslící člověk dá hbitě, dá do souvislosti s všeobecným zájmem o zlato, tak nevídaně posíleným nedávným vývojem v Kalifornii. A po této úvaze začneme nevyhnutelně přemítat o krajnosti nevčasnosti von Kempelenovy analýzy. Jestliže se mnozí zalekli dobrodružné cesty do Kalifornie už z obavy, že v tamních dolech je tolik zlata, že jeho cena značně poklesne a že vypravit se za ním tak daleko může být velmi pochybná spekulace. Jak asi zpráva o tomto úchvatném von Kempelenově objevu zapůsobí na ty, kteří se tam chtějí vystěhovat. A zejména na ty, kteří už v tom těžebním kraji jsou. Co asi řeknou té obsáhlé zprávě, hlásající, že zlato, kromě své faktické ceny pro výrobní účely, ať si je sebevětší, nemá, nebo už záhy nebude mít. Nelze předpokládat, že von Kempelen bude zachovávat mlčení, větší hodnotu než olovo a zdaleka se nevyrovná stříbru. Je v skutku nesmírně obtížné domýšlet se případných důsledků tohoto objevu. Jedno se však dá rozhodně prohlásit. Kdyby zpráva o objevu přišla před 6 měsíci, byla by podstatně ovlivnila osídlení Kalifornie. V Evropě se objev projevil až dosud nejpozoruhodněji tím, že stoupla o 200% cena olova a téměř o 25% cena stříbra.